Clash of the Stars, osmička. Ostravo, jedeme. Jdeme do Ostravy, jdeme za Lesím, jdeme za Speakerem a jdeme za ostatníma. Přátelé, dobré odpoledne. Po třech měsících se hlásíme opět z pražského zaplněného duplexu a vítáme vás u pokračování téhle nezastavitelné show jménem Clash of the Stars. Čekání už bylo dlouhé, i vy jste se konečně do... Docela dlouhá prodleva byla, ano, ale ono to není na škodu. Než se zasypat prací, kterou nezvládneš, pojď, udělej to pořádně, naplánuj pořádně další. Dočkali, my jsme se dočkali, naši zápasníci. No a já se už hrozně moc těším, co dneska přijde. Tomáši, ahoj kamaráde. Ahoj Kubo, přátelé, vítám vás všechny tady. Vítám Já pevně teda doufám, že Jíra letos nebude nic komentovat, moderovat a nebude nikde místo Lesiho, aby zase dělal ostudu. Opět zaplněný duplex, jako vždycky narvaný až po strop. Vítám samozřejmě taky diváky na našem YouTubeovém kanálu. A... Nazdar a ahoj. No, čekání bylo dlouhé, řekl bych za mě až příliš dlouhé. Od koncovky ledna jsme se neviděli, ale slibuju vám, do konce roku už to pojede v mnohem, mnohem rychlejším tempu. Je to tak? Pojďme. To znamená, že do konce roku stihneme tohle a ještě dva kleše? To by bylo docela zajímavý. To by se mi líbilo. Nezdržovat a rovnou se přesunout k tomu, co je velmi důležité, a to jsou naši partneři, bez kterých by naše turnaje nemohly vznikat. Tyjo, docela zmizlí takový ty HHC blbosti a jedou zajímaví sponzory. Já ještě přidám taky spolek Dortem proti rakovině, který můžete z Clashe velmi dobře znát. Je to spolek, který podporuje malé pacienty léčit. Schvaluju, obrovsky schvaluju a vy taky přispějte. Čistí se s rakovinou, onkologické pacienty. Tyhle ty pacienty můžete podpořit i vy, a to prostřednictvím QR kódu, který právě vidíte na obrazovkách v našem streamu. Skrze tento QR kód, který je určený pro internetové bankovnictví, můžete malým bojovníkům přispět jakoukoliv částku a pomoci je, podpořit je v jejich nelehkém boji. Celá Ostrava Arena je vyprodaná, těšíme se na vás a věřím, že v mojí milované Ostravě tu bude opravdu rachot a snad ta nejdivočejší a nejsilnější atmosféra. Já myslím, že Kubo, máme formality za sebou. A... To doufám, já pevně doufám, že tohle to bude nejzajímavější Clash. Každý díl se posouvají, každý ten jejich střípek navíc tomu přidává a mně se strašně líbí, že to jde nahoru, že to nestagnuje, furt to jde nahoru. A všichni už se těší, včetně mě, věřím i tebe a hlavně diváků, na to, koho si dneska pozveme na pódium, kdo se představí na 8. gala večeru Clash of the Stars. A ještě než si to prozradíme a budeme si sem zvát jednotlivé bojovníky aktuální karty, máme tu ještě dva testy. První z nich je Výzva, řekl bych, velmi známého rapera. Je to takzvaný, podle mě, otec zakladatel československého rapu. Tak to by musel být hodně starý člověk, něco jako Peneří, Strička, Homeboye a podobně. Který položil základní kameny, velká rapová star. A já si tě sem dovolím pozvat k nám na pódiu, přátelé, Jakub, Mohamad, Ali. Kamaráde, mikrofon je tvůj, pojď mezi nás, klidně, pojď mezi nás. Mezi vás, jako v to je fajn. Jasně, takže proč tady mluvím? Přesně tak, vítáme tě tu mezi náma, ty máš... na programu Výzvu, kterou by si tu rád řekl. Ale to není výzva, to je dluh. Tak povídej. Ale ten dluh se jmenuje, že před 13 lety tady lítal nějaký kluk, jmenoval se Patrik Vrbovský a mlátil tady český rapery. Já mu řekl, pojď do... Patrik Vrbovský, OK. Do toho on se... Když někdo bude chtít na vlastní oči o tom udělat pořad, a dneska po 13 letech říkám, Patriku, tyhle Vrbovský, pojď do toho. Ty si jedeš podobný model, jako tady jedou kluci z Clash of the Star, a já tady jsem, vlastně přijel si do Čech, všichni tě zbyli jako psa, ty vole. A když tě mlátili, tak já neměl dobrý pocit. Já měl pocit, jako když moji holku vzal na rande někdo jiný, ty vole. A teď tě vlastně žádám o jednu věc. Mimochodem, ale dobře vystylovaný borec. Jako možná až na tu čepici sakra dobrý. Oba dva jsme splodili syna,
postavili barák, hodili tam ten strom a mně dneska v tom mým listu chybí jedna jediná věc, rozdat si to s tebou. Hele, nedávno tě vykradli, podobný šperky, co nosíš, tak má vedle nás sousedka paní Mižigarová, jo? A já ti tady nabízím jednu věc, pojď do toho, buď chlap, je to 13 let, co jsi tady rozzvířil českou scénu s tím, že chceš mlátit český rapery, ty vole, jsi blázen? Bylo blázen spíš, ne, jako, to, jako, furt. Zapomínám, jako Daniel Landa ti napsal, že nezapomíná, tak ani já ne. A já ti nabízím jednu věc, pojď do toho, pojď s malýma rukavicema, nebo bez nich, a jako bonus, jestli tady pan Lesy, nebo pan Tiberius, nebo kdokoliv z té organizace ti řekne, tady je strop těch peněz, tak mý sponzoři doplní ty peníze do těch, co chceš ty. OK. To zní velmi dobře. A pozor, navíc, protože fakt nosíš šperky, který by nenosila ani moje máma, tak ti tady nabízím 29 karátů černý brilliant v hodnotě 500 000. OK, jenom za to, že přijmeš, pojď. Který dostaneš ještě navíc, aby se nehonosnil šperkama jako paní Mižigarová, ty vole. Šmuk, to zní dobře, tyjo. A tím to vlastně hasne. Prostě, jestli jsi chlap, máme mezi sebou 13 let, nevěří se nejúčet. Tak tohle, takováhle výzva strká do kapsy i pana Barandová versus pana Magora. Buď to vezmeš nebo nevezmeš, je to na tobě. Není to o tom, že bych tě vyzýval. Je to o tom, že oba dva máme nějaký list a na tom je napsaný... Bucket list, ale do tohohle bych šel, i kdybych měl dostat přes ciferník. No na tu ty. Nevyřízený účty. Takže bráško, pojď, ukáže si chlap a slibuju ti, že tě nebudu šetřit jako pan Monster. Nebudu tě šetřit jako ten pán, vole, já teď zapomínám, jo. Ale ušetří nás všechny, prosím, už to zakončí a pokračujeme dál. Já myslím, že ta výzva je rázná, je jasná, nějaká závěrečná slova a my pokračujeme dál. OK, bráško. Lesy je vždycky ostrý jak noha, tyjo. Tak tohle zní ale dobře, to by byl takovej hype, že fakt TV Barandov by to mohla zabalit proti tomu. Toto? Wow, Clash devítka, sekec. Ale moc ti děkujeme, přátelé. A já přeju vám všem dobrý večer, co jste přišli. Ahoj, ahoj, koukáme na Clash of the Stars tiskovku a jdeme se bavit. Jakub Mohamed Ali. První dnešní výzva a není poslední. Dáme si ještě minimálně jednu a o tu se postará známá tvář českého TikToku, TikToker Kokaino. To bude, tyjo. A teď se připravte na intelektuální nářez MIT Hadra. Ne, ty jsi mě urazil, řekl jsi o mý mámě. Já jsem strašně zvědavej, tyjo. Ten zas nevíde, ty vole, ani ty schody. Nazdar, Gapa 2, tyjo. Hello, hello. Ahoj. No, ahoj. Nazdar. Čau, zdravím tě. Takže lidičky, ahoj, já vás tady vítám. Takže, kamarádi a přátelé, já jsem Kokaino. Jsem tu čerstvý a novej, ale mám takový menší problém s jedním frajerem. Král montáže, je tady? Co to je, tyjo? Král Pablo, král montáže, hledám lopatu, tady jsem. Není, bože. Král montáže, jestli mě slyšíš, tak já tě víc... Tak mě poslouchej. Dívám, já jsem veterán, já ti nařežu. Čeho jsi veterán, vole? Internetovýho treštolku a keyboard warrioringu, nebo čeho, ty? Oh. A ti naučím, vole, pokory a úcty. Kokaino na scénu! A malý moment, takový překvápko pro vás. Tady jsem si donesl handgranát. Kokaino na scénu! Podkožní tuky, velká zásoba, vnitřní tuky ještě větší.
to jsou vnitřní tuky tak na levelu minimálně 20-25, ty jo. To je život ohrožující. Tady vidíme další kérku Clash of the Stars, kokainu ukáž. Krásná, krásná. Jak někomu vlíst někam a pořádný alpinismus z toho udělat. Hele, co jsem si nechal vytetovat, pustíte mě dovnitř. Krásná. Výborně, děkujeme za další výzvu. Uvidíme, jak se k tomu krás montáže postaví. Hej, to je hrozný, tyjo, to je hrozný, když tam ten pupek visí, tyjo, takhle jako. Dobrý, vo, bez tohohle se obejdu, to je. Čekáme na jeho vyjádření. OK. Jo, jasně, padej už. Teď už pojďme zvát první bojovníky, kteří se představí na nejbližším gala večeru, a to v Ostravě, 22. června. Kubo, máš slovo. Je... On se tam pere v tom mezi lidma. Je to tak, Tomáši, pojďme na to, nebudeme zdržovat. Možná ale ještě nějaká výzva přijde. Hej, to je úplnej paradox, ne? Jíra řekne, pojďme na to, nebudeme zdržovat. To je prostě paradox, ne? Tohle to by Jíra nikdy říkat neměl, tyjo. V průběhu dnešní tiskovky, tak lehce natýzujem, takže určitě s náma zůstaňte až do konce, ať vám nic neunikne. No ale pojďme si už pozvat prvního bojovníka nadcházejícího turnaje, a to je už známá tvář z Clash of the Stars. Měl celkově u nás 3 zápasy, všechny bohužel pro něj prohrál. Je to veterán Clash of the Stars, legenda bojových sportů v Česku, a je to Pojem Huhu. Co tam schováváš, borec? Co tam schováváš? A jo, soupeř... To je tak nenápadný, že bych blinkal. Soupeř má za sebou jeden zápas na posledním gala večeru, na 7. gala večeru Clash of the Stars. Ten zápas vyhrál a je to Jan Ryb... Ano, Diego si vymyslel rakovinu. Jo, to se ví, ano. A ještě tvrdí, že dostal žloutenku typu C. Hej, už zase? Docela se nám to rozjelo. Uvidíme, no a doufejme, že v tomhle tempu budeme pokračovat i nadále, ba dokonce víc to bude gradovat. Jako další sem přijde nová tvář, nováček v řadách Clash of the Stars. Troufnu si možná říct kontroverzní český influencer. A je to Standa Lukeš! Co je na tom barotním andělkovi kontroverzního, pěkně prosím? Vypadlo nám to světlo. Ale dělá to dobrou atmosféru, borci. Doufám, že nás diváci ve streamu slyší a už asi i vidí. Nevadí, to nás nezastaví, jedeme dál. Soupeřem Standy Lukeše bude další streamer a další nováček v řadách Clash of the Stars, a je to Novby. To mě zoreje zasaď. Osobní bankrotář a osobní... Tyjo, jak se řekne, když nevlastníš IQ? Hele, Novby má výhodu. Novby ho, počet zubů, věk a počet mozkových buněk se zhodují. Nemusí si pamatovat číslo navíc. Hlavně, ať jim tam nehodí Nutellu, tyjo. A zdarec za dobrý večer vám všem, co jste přišli. K čemu máš ten batůžek? Tam mám všechno, co potřebuju k bydlení. Aha. Tak a tuhle sestavu jako poslední doplní úvodní bojovník z následujícího boje, známá tvář z Clash of the Stars, člověk, kterého na sociální síti TikTok sleduje téměř 1 000 000 uživatelů. Velmi oblíbený influencer, a je to Honzi Michálek. Tak aspoň je to relativně normální, tyjo. Teď si na pódium pozvu hned 2 bojovníky, oba dva už znáte, oba dva se už na gala večerech Clashe představili. Oba dva se utkají s Honzi Michálkem, brzo si vysvětlíme, dle jakých pravidel, a těmito bojovníky jsou Bukis a Patrick Corleone. To bude klepará, takže to už nebude Karlík a továrna na čokoládu? Tak někteří to na sobě roztrhají, někteří mají problém to vyslíct.
Dobře, jdeme na to, Kubo, už je to nějaká ta chvíle, co jsme tady seděli naposledy. Jsem rád, že je to tady znova. Myslím si, že diváky teď hlavně zajímá, jak bude vypadat zápas mezi Honzi Michálkem a Bukisem společně s Patrikem Corleone. Hej, já bych si nedal přezdívku Bukis, ani kdybych měl lozit pozdě. Jedná se o zápas 2-1. Tento formát jsme už na Clashi viděli. Myslím, že to bylo na Clashi 3, kdy se utkal Filip Roubíček, zrovna taky Bukis s tebou a se střelcem Dáňou. Tehdy osamocený, byť profík, prohrál, ale svedl opravdu srdnatý souboj. Tento duel se ale bude jmenovat, nebo uskuteční se podle pravidel takzvaně tag team. To znamená, že sice jsou dva ve dvojici, ale bojovat bude s Michálkem, s Honzím vždy pouze jeden z této dvojice. Budou se moci navzájem střídat, a to plásnutím, kdy už usoudí třeba Buky, že už nezvládá, že už na Honzího nemá a bude se ti vyměnit. Plásne si s Patrikem, můžou se prohodit. Patrik musí být v rohu, ve svém rohu, držet se druhou rukou pletiva a maximálně se natáhnout tak, aby Buky mu to plásnutí usnadnil. Zároveň tento zápas nemá časový limit, takže se budou kluci prát, dokud nepadnou oba dva z této dvojice, nebo dokud nepadne Honzi Michálek. Tak rychle to povypínat, no, nic jiného Honzi Michálek nemůže udělat, tyjo. A počkej, a když vypne toho prvního, takže si Boris nebude už schopný plácnout, tak co? Konec? Nehrozí tady vítězství na body, může zápas skončit pouze KO, případně TKO nebo submisi. Velká výzva, Honzi, hlavně pro tebe. Zdravím tě tady, vítám tě zpátky. Je to Clash 5, kde ses naposledy ukázal, tam si už krtil do bezvědomí Caesara. To byla velká paráda, highlight, jeden z highlightů tam toho večera. Řekni nám, jak ta myšlenka vznikla? Ty jsi od nás chtěl speciální zápas, máš ho tady, jak se na ní těšíš a hlavně, jak se na ní připravuješ? Tak zdravím všechny, těším se docela dost a nevím, co od toho čekat, protože já za sebou mám dva zápasy, ale byl jsem v nich dohromady asi tak 2 minuty max. Takže já vůbec nevím, no, a vím, že když je neukončím brzo, tak jsem f***ej, protože nikdy jsem neměl celý zápas. To je docela očekávatelný, no. Nějaký dlouhý kola. Samozřejmě trénujeme na to, střídají se na mě kluci, ale je to jako mnohem náročnější, než jsem si myslel. Bude to hodně o kondici, protože jak jsem zmínil, ten zápas je no time limit, budou se na tobě střídat, teoreticky si můžu odpočinout, ty naopak ten čas na odpočinek nemáš. Možná zeptám se, jestli nám prozradíš, bude třeba plán ukončit to prvního co nejdřív, aby tam vlastně k tomu střídání ani nedošlo? Aha, no tak určitě, tak je to tak. Jo. Když ho neukončí, tak jsem p***ej, takže máme i lokty a kolena, to si myslím, že hraje pro mě, jakože mám větší šance ukončit, takže uvidíme. Já se obrátím teda na druhou stranu stolu, na tvé soupeře, Patriku, Buky. Velká výzva je pro vás, protože Honzi je dobrý fighter, řekl bych jeden z nejtalentovanějších, kteří se v Clashi zatím objevili. Jak se na tento zápas těšíte a jak probíhá příprava? Takže já vás tady všechny zdravím, ahoj. Já zase zdravím všechny do chatu, ahoj, ahoj. Takže jak se těšíme na tenhle zápas, já budu mluvit za sebe, takže jasně, já asi vnímám tu roli favorita, ve které je Honza, ale myslím si, že jako zase není takovej soupeř, aby jsme prostě předpokládali, že prostě nás automaticky musí ukončit. Budeme na něho dva, sice po jednom, ale budeme se snažit to prostě nějak zvládnout. Já myslím si, jako, že šanci určitě na něho máme. Já se možná zeptám na tu osobní rovinu, protože... Hej, ví vůbec no v Big Day je? Protože... Viděl jsem na sítích, že jste spolu dávali před asi půl rokem společný nějaký content s Fitka, Patriku a ty Honzi. A myslím, že jste se dokonce i prezentovali, jako že jste kamarádi, tak proč kamarádi spolu... Nebyli, ale dával jsem, jako aha, na trénink jsme šli, no a pak trošku trable v penězích, jakože měl zaplatit... Ještě jednou, teď jsem tě... Trošku trable v penězích, že měl zaplatit něco a nezaplatil, víš, takže... Kámo, a za co bych jako měl platit, když jako za co, když jako nebyla... More, jo. Jako já to tady nechci úplně roztohovat tak, jak to mělo být, ale já nebudu platit za něco, když prostě nemám za co. Takže jako, co si myslel, že přijdu a vylepím někam půl mega, za co to mám platit, když není za co? Tak si to toho půl mega vem a strč si ho třeba do... Mě to nezajímá. Mě tady půl... Miluju tenhle ten rozjetý slovník, těším se na ten střih, tyjo. Mega nepřekvapí, nebo tak. Honzi, drž hubu, nebo budeš mít zlomenej nos, bude ještě víc. Mlčeký zlato, chlapče. Mlčeký zlato. Asi tak.
Buky, ještě jednou, co jsi říkal? Ať drží hubu, nebo bude mít víc zlomený nos, než ho má. Víš, co znamená zlomený nos? Zlomený nos znamená, že si už inkasoval. Víš, leštěnko? Tak nějak, no. Máš prej držet hubu, jinak budeš mít zlomený nos. Ten už mám. Buky, zeptám se ještě tebe. Z tebe se stává takový trošku specialista v zápase 2 na 1. Máš zkušenosti ze zápasu proti Roubíčkovi? Máš plánu je nějakým způsobem využít i v tomto zápase? Byť má dost odlišná pravidla? Jo, určitě, tak na Honzio budem připravený. A využiju to, že už vlastně jsme byli 2 na 1, že už vím, do čeho trošku jdu. Ano, správně. 2 na 1. 2 na 1. Proč to dát 1 na 1? No, to by bylo asi celkem jasný, co by se stalo, že jo? A budu na to víc připravený, než jsem byl předtím. Ještě mě zajímá, jestli máte už dohodnuté, kdo půjde jako první z vaší dvojice bojovat. Můžu? Přiznám se, že ještě ne. To jsme jako ještě neřešili. Asi se domluvíme, dáme nějaký společný trénink. Takže to asi doladíme, no, ještě to, Kubo. To je zajímavý, Corleone je schopný mluvit bez toho, že by byl zprostý jak kanál. Dobrý, dobrý, jedna věta bez vulgárních výrazů, to je hezký. Jo. Dobře, OK. Tak my vám moc děkujeme za úvodní slova, vám třem ještě se k vám určitě vrátíme. Posuneme se dál. Novby a Standa Lukeš. Nemáte prosím vás nikdo 5 kilo, já dlužím za taxíka, já ho nepřinesu. Proč máš ty rukavice, pro boha? Vítáme Martina Kociána, známou tvář skupiny Lunatic. Hej, ty vole. Největší vysmahlo z Lunatiku. Tebe já znám, ty vole. Hej, já tě znám. Jsi moje máma, moje máma, kterou já mám rád ještě rád. Bože Kriste, Lunatici byli někde zakopaní, proč tam nezůstanou? Peníze došly? Tak my moc děkujeme Martinu Kociánovi za kulturní vložku. Co to bylo? Martin se nám odtajnil trošku dřív, než měl, ale to nevadí. I tak to bylo super. Co na tom, prosím vás, bylo super? Tak to bylo super a rozhodně překvapivý. Pokračuj, ty jsi chtěl asi na někoho zeptat? Já jsem se chtěl posunout k našim dalším dvěma velmi zajímavým borcům, kteří se ještě ke slovu nedostali. Oba dva jsou známí na sociálních sítích. Standa Lukeš, takový jako jeden z největších fanoušků influencerů. Hned po klukovi s kamením, který má album asi s 10 000 fotkama, tak ty jsi taky velmi velký fanoušek influencerů a velmi velký fanoušek Clash of the Stars. A dokonce je to, vidím správně, Datlův merch, to, co máš? Ano, přesně tak. Jsem i členem vlastně. Si děláš zadek. Datel Crew. Jseš člen Datel Crew. Tak to Datel bude mít určitě radost, on... Já, spíš možná Datlův správce dluhu, ne? ...se třeba dívá, takže... Ne, Datel merch dodává taky barča. Jestli to vidí, nebo se podívá pak zpětně, bude mít určitě radost. No a jdeš proti Novbymu, Novby, taky tě tu vítáme. Já si myslím, že intelektuálně to narovnali dobře. Tady Borec a Novby... Ten naban, co mě napadlo, to nemůžu říct, jo. Co dají dohromady. Ty seš velmi známá tvář ze sociální platformy Twitch, kde se vysílá živě, tuším možná jeden z nejsledovanějších na té platformě. No, na Twitchi... Už ne. Asi ne, ale... jo. Jak samozřejmě zdravím všechny, mý fanoušky i nefanoušky a... Ty jsi se... Hej, tady někdo jede fakt na 5 ganglí. A to jsou 2 borci rovnou. Minimálně 2 borci, znamená jdou maximálně na 5 ganglí. Ne, hlavně kariéru proslavil jako IRL streamer, dejme tomu, že jsi streamoval v běžném životě, všude možně, kudy jsi chodil. Tak jakou ty máš vůbec zkušenost s bojovými sporty a už jsi byl třeba nějakým tréninku? Takže na tréninku jsem už byl, trénoval jsem vlastně měsíc, teď jsem si dal pauzu další měsíc, protože pracuju normálně, ale teď zase najedu. A doufám, že to člověka naproti rozsekám, no. Ještě jednou? Že toho člověka naproti rozsekám, že jo, Lukeši? No, Stando, co na to říkáš, na tato silná slova? Tak moc si věří a uvidíme v zápase.
Jako já jsem připravený. Hej, tam fakt chybí už jenom Brunsla. Já si myslím, že ten bude v druhé vlně, ne? Držel jsem celý půl rok. Jo. Trenér peněz mě moc nešetřil a zkusil ho vyřídit co nejrychleji, no, soupeře. Stando, a já, jak tobě chutná a jde příprava na tenhle ten novej způsob života, dejme tomu, protože žádný zápas v rámci MMA pravidel v kleci ještě za sebou nemáš. Viděl jsem na YouTube Street Fight v Ostravě, že jsi měl. O co tehdy šlo? To byl zápas s Tomášem Kučou. Víc kuse. To byl zápas s Tomášem Kučou. A šlo tenkrát o to, že psal mým blízkým kamarádkám i ten nejlepší, se kterou jsem chodil do školky. On mě pozval na jakoby ven, na rande, psali, on mě lákali ven z internetu, jo. A lákali je ven z internetu, co je hustý, OK. A když napsal ty mý nejlepší kamarádce, se kterou jsem byl v kontaktu 25. Dobrý zástup ze dotlových fanoušků. 5 let, tak to mě vytočilo, že při setkání s fanoušky v Ostravě, jsme uspořádali i street fight, ale nebyl jediný. Pár měsíců potom... Nebyl to jediný street fight, takže jsi takovej street fighter, už máš zkušenosti ze streetu. No, a teď tohle je jakoby... Stando, prosím tě, však ti vyhrotil 40-letý týpek a p***e s autek osi. Já ho neslyším ani. Prej tě neslyšel, Novby. Co? Neslyšel tě. Říkám, vyhrotil tě 40... Hej, víš, jak se baví blbej s luchým, co? Co? Ty týpek a utekl jsi. Jo, to by... No, to jsem neutek. Na to lidi pokazujou furt. A to jsem spíš chránil jeho. A tenkrát v ruce jsem měl drahý mobil. Přes 25 tisíc stál. A on mě potom napadl znovu, jo, jinde. On myslel, že něco říkal o jeho... dceři a potom, jak jsem dal mobil z ruky, tak se bál, že ho tam hodím na silnici pod auto. Jo, no, určitě, a teď tu vokarkulce, pojď, brácho. On se mě uklidnil, protože jak mě připlo, viděl jsem rudě a... Já myslím, že už se to nevrátilo, jak ti přeplo. Ten Boris ti říkal, že tě utopí a ty si radši utekl. Ne, neutekl jsem, normálně jsem odešel. No a Stando, co říkáš na svého soupeře Novbyho, protože Novby je známý na Twitchi, měl spoustu kaus. Novby se netají tím, že má rád alkohol. Viď, Novby, to tím nepohrneš. Pochopitelně. A viděl jsi... Jo, bývaly doby, kdy Novby měl skvěle našlápnutý. A pak se nechal krásně strhnout a zmanipulovat svým chatem a zblbnout úplně do ultimy. Jsi nějaký jeho kauzy, co na to říkáš? Bylo to za mě nechutný, viděl jsem jednu jeho kauzu v Řecku. Když říkáš, co je nechutný, když strkáš pero do housky? A bylo do čeho? To celkem za mě nechutný, no. Ty jo, ty vole, ty odpouštíš z radiátoru vodu, aby si spáchal, chápeš? Já jsem tě zase tě neslyšel, ale... Tak si kup na slouchátko, Kristovano. Ano. Jo, no. Slyšel jsi správně. Ty odpouštíš vodu z radiátoru, aby jste mohli spláchnout záchod. Hej, normálně fakt ten pocit, když jste dvojce, ten je Novby ten chytřejší, tyjo. To je hodně zlý, tyjo. Chápeš? Hej, Novby, ty ch**š rovnou do postele, tak to si víc než on. Ano, souhlasím. Tak proč si otevíral hubu? Honzo, jsem rád, že jsi vzdal slovo, právě jsem se na tebe chtěl obrátit. Ty jsi měl zápas na poslední gala večeru, vyhrál jsi, teďka tě čeká další výzva. Jak se na zápas proti Huhovi těšíš a jak bys ho srovnal s svým minulým soupeřem, Huha? Těším se hodně, jinak bych se ti chtěl, Tomáši, s Kubou omluvit, zase jsem vám zapomněl podat ruku, jo? U mě už to je taková rutina. Hele, těším se hodně, protože tomu koštěti tamhle v zelený čepici udělám 4-0 predo... Woo!
Divočinky, dobrý. Hej, dneska to ochranka nějak nezvládá, ne? Hej, prostě. Tady nám na zemi leží sušené ryby. Ryby lítají vzduchem. To mě připomíná, když naposledy pršeli sledi v Norsku. No, dobrý, červený trpaslík reference, kdyby něco. Ty se spustil do akce rovno, aniž bys cokoliv... Budeš mě hulit! Ale ty si utek někde, ty vole, úplně nějaký zoologický zahrady, ne? Pavianů, ty vole. No, Ale pravda je, že ta obarvená na černo vypadá vysoce legračně. Otázka teda. Ty se zvrátil do kleše, od kleše 5 taky, nebo dokonce 4 možná, když jsi zápasil s Jardou Kotlárem. Na kleši 6 s Kobrou. Na 6 s Kobrou. Na 6 jsi byl s Kobrou, přesně tak. Takže ty jsi poměrně Kobra ho dobře vyškolil. Já si myslím, že tady to dopadne opět stejně. Dostane další cenou lekci. A ta lekce se jmenuje Nelez už do kleše, ty banáne. Aktivní bojovník. Jak jde příprava? Jak se těšíš na zápas proti Rybkovi? Tak na zápas se těším. Příprava je těžká. Teďka už na to opravdu nesmím. Jo, máme tam i nějakou váhu a chci jí dát, musím jí dát. Hej, že vždycky ta první várka, to jsou samý magisterský a doktorský tituly, tyjo. Abych mohl nastoupit do zápasu a chci tam předvejít to nejlepší výkon a vyhrát. Hej, víš čeho se bojím u tebe, že se jmeneš Procházka jenom. Jenom to, že se jmeneš Procházka, ale spojovat s Jirkou tě nebudu. To nemusíš vůbec. Ty vždycky slibuješ, že tentokrát se už fakt připravíš. Zatím to moc nevycházelo. V jaké formě tě můžeme čekat tentokrát? Ale nevycházelo to, ale teďka na tohle to... A teďka už fakt makám, určitě. Tak samozřejmě, jasně. Který teďka je tam úplně zarychaný, když streamuje, tak běhá na pásu, jak trubka. A prostě jdu vyhrát. Hej, poslouchej. Ho tam nevidím. Drž hubu! Drž hubu! Zase měli 3 chlapy, viděl jsi to? Viděl jsi to, tam budeme sami. Chápeš? Dobře, si úplně... Poslouchej! A já nebudu tě poslouchat! Dobře, pánové, děkuju vám za tuto úvodní skupinu a posuneme se k dnešním prvním staredownům. Cirkus! A jako první si na staredown jejich první úvodní pozveme Huha a Honzu Rybku. Dívej, já jsem hodnej, nenápadný jak 15-metrový H na dálnici. Ale značně indisponovaný, když má přetažený tričko přes hlavu, se nemůže bránit. Úvodní zápas Clash of the Stars 8, o ten se postará... Hej, na Rybku se ani nevyplatí vsadit, kámo. Na Rybku se nevyplatí vsadit, a když vsadíš ty vole 150 korun na Huhu a on náhodou vyhraje, tak máš litra v kapse. Bráško, dobrý. Jan Rybka a Huhu, těšíme se na to. A jako druhý zápas, kterému si dáme staredown. Doufám, že si vezmeš tu rybičku, kterou jsem ti daroval, nebo že ji necháš křípnout do toho tvýho rybníčku. Kam utíkáš? Za čonku se neschováme, on mi tě předhodí. Tak kluci, my už vám opravdu děkujeme, Honzo, i tobě, Huhu. Hej, prostě. Můžete jít z pódia a dáme si tady staredown k druhému zápasu mezi Standou Lukešem a Novbym. Se divím, že oba dva vidějí, kam vůbec dojít, tyjo. To bude bitka jak noha. Novby neumí dát ránu a tady tenhle ten. To nech bejt. A když sečteme IQ v obou dvou, což tady máme napsaný 1,32 a 3,15, tak dostaneme IQ vypnuté automatické pračky.
Zápas, který nemá žádný váhový limit a bude taktéž podle pravidel MMA. To je zápas mezi Novbym a Standou Lukešem. No a třetí z úvodních zápasů bude zápas mezi Honzím Michálkem, který se postaví rovnou proti dvěma bojovníkům a těmi budou Bukis a Patrick Corleone, takzvaný tech team. Hele, tady jako doslova napisujeme Bukisovi a Corleonemu fakt jako nedržím palce, ne. To bylo dobrý, to bylo dobrý, dobrý, dobrý. A v klidečku, pěkně ustátý. Tam se to mele, jak to hlídaj. Co to je za děcko? Se jim tam zdivočil nějaký kyďák? Tak my už děkujeme všem z vás, borci, můžete jít všichni z pódia a děkujeme Patry. Já jsem neviděl kurzy. Rybkovi, Bukisovi, Honzimu a v neposlední řadě i Honzovi Rybkovi, což je, jak se zdá, hlavní hvězda týhle sestavy. Kluci, všem vám děkujeme a Tomáši posuneme. Jo, dobrý. No tak jako, jasně, no, Bukis a Corleone 365 a Honzi Michálek 125. Honzimu držím palce, doslova, doslova, tady v tomto případě na 1000%. Se k další sestavě. Jenom možná ještě poprosíme naše pány sekuriťáky, aby nám upravili zázemí, protože to tady máme trošku nakřivo, než se vrhne. Poprosíme naše pány sekuriťáky, aby si nasadili boxery, jak to rychle zvládají vyklidnit. Kterou otevře příchod nového člena Clash of the Stars. Je to člověk, který miluje hřbitovy a říká si Undertaker. A jeho soupeřem je velmi známý slovenský influencer, kandidát na slovenského prezidenta a největší kobra na Slovensku, Peter. Je ten pocit, když zatneš a ono se nic nestane. Nástup pana prezidenta ve stylu, to se nám líbí, no a uvidíme, zda ve stylu bude i další nástup. Už je to vlastně zápas, který je oznámený, který jsme už oznámili dokonce v televizi. Zápas, na který se těší podle mě už celá Ostrava a otevře ho příchod prvního z nich. Je to známý MMA zápasník Jirka Juřička. A jeho soupeř, nováček v řadách Clash of the Stars, nebude to mít v Ostravě jednoduché po jeho výrocích směrem k Ostravě a Ostravákům. A je to nový bad boy, jak ho se sám nazývá v Clash of the Stars, Samir! To by možná mohlo být trošku zajímavý. Další známá tvář v řadách Clash of the Stars měl už u nás jeden zápas na Clash of the Stars 6 proti Rockymu. Ten vyhrál. Známá tvář z Ostravy, která se ho už nemůže dočkat. A je to Tomáš Podhorný. Nice, dobrý. A jeho soupeř opět už známá tvář. Na poslední gala večeru měl svou premiéru. V rámci Clash of the Stars ten zápas sice prohrál, avšak předvedl se ve velmi, velmi dobrém světle a je to Dan Bayer. Ano, Tomášovi fandím, úplně ultra. To, hlavně bych poprosil Dana, jestli dostane klepec, aby zase neplakal. Já si myslím, že Dan dostane strašně nasekáno. Máme na pódiu druhou sestavu. Začnu od středu. Zápas mezi Danem Bayerem a Tomášem Podhorným se uskuteční podle pravidel boxu, avšak v Čau, ahoj vám všem. Malých MMA rukavicích. Taková dost specialita, moc se to v Evropě, v Česku už vůbec ne, a de facto ani na světě nevidí. Je to něco pro opravdu tvrdáky, je to něco jiného, než jsou velké desítky nebo dvanáctky rukavice. Jsou to MMA malé čtyřky. Dane, začnu u tebe, vem si prosím mikrofon.
Vítám tě zpátky, není to tak dlouhá doba. Počítá Dan s tím, že odejde se zlomeným nosem a s natrženým obočím minimálně? Jenom jako no offense. Doba, když jsme se tady viděli naposledy, na podzim nebo zimou vlastně, kdy začalo promo na 7. gala večer. V jaké jsi formě? Začal jsi nebo přestal jsi trénovat od tvého posledního zápasu nebo jsi pokračoval dál na nějaké úrovni v rámci bojových sportů? Já vás zdravím. V bojových sportech jsem pokračoval samozřejmě. Nepolevil jsem a rozhodně teď do toho dávám mnohem víc, než do přípravy, kterou jsem měl proti Alexovi. Už vím, co mě čeká, takže to určitě nepodcením. Ty jsi judista, ty jsi bývalý reprezentant České republiky. Mimochodem, oni spolu trénují s Alexem, jo, teďka, a hodně. Takže by z Danovy strany šlo očekávat, že podá poměrně zajímavější výkon, než v předchozím zápase. A v předchozím zápase si myslím, že i Alex, i Dan podali velmi zajímavý a velmi dobrý výkon. V judu tentokrát ale jdeš do souboje podle pravidel boxu, kdy to judo, no, v podstatě vůbec nebudeš moci využít. Co říkáš na výzvu v podobě jak Tomáše, který je dobrý fighter, tak těchto pravidel? Tak myslím si, že to bude divoká přestřelka, mění se tam spoustu úderů a vítězí prostě preciznost a přesnost, na kterou pracuji se svým trenérem Filipem Kracíkem a říkám, určitě to nepodcením a dám do toho všechno. Tome, nechám víceméně reagovat tebe, vítám tě tady. Čau, čau. Naposledy ses v Kleši ukázal na 6. gala večeru, kdy si podle pravidel thaiboxu porazil Radima Voláka. Bylo to jednoznačné na body. Myslím si, že i ty sám si možná představoval ten zápas, že ukončíš, nakonec to nevyšlo. Teďka je to souboj generací. Nechci tě házet do starého železa, ale Dan je přece jenom mladší, než jsme my všichni v podstatě. Jak se na tento zápas těšíš a co říkáš na ta pravidla? Box v malých rukavicích. Hele, tak všechny vás zdravím, jsem rád, že jsem zpátky. Tady to si nemůžu nechat ujít. Co bych na to řekl? No, měl jsem mít jiného soupeře, víme to všichni. Měl jsem mít jiné pravidla, bohužel to nevyšlo. Byla to pro mě mnohem větší výzva než tady Mlaďoch samozřejmě. Nicméně Mladý se posral kopat, takže jsme skončili někde v pravidlech boxu, což mi sedí vlastně, protože se v boxu od, já nevím, března docela dost zlepšuju a v těch malých rukavicích mi to přijde vhod, takže se... To bude docela bolestivý, no, tyjo, to bude hodně nepříjemný. Já to těším na ten zápas. Dá se předpokládat, že na tento zápas bude upřena poměrně velká pozornost, mimo jiné i kvůli tvého soupeře, Dana, protože kolem něho bylo v posledních týdnech dost rušno. Sledoval jsi jeho kauzu de facto? Hele, víš to, já mám TikTok asi měsíc, takže nesleduju úplně 19-leté kluky, moc na to nejsem, každopádně samozřejmě se ke mně něco dostalo. Ale zase jsem zastáncem toho, že osobní věci by se neměly prát veřejně, takže v tomhle jsem možná trošku na jeho straně, paradoxně. Nicméně pojďme využít jeho čísel, pojďme udělat dobrou show a myslím, že mu ostravský gala večer prospěje. Zatím... Dobrý přístup, dobrý přístup. Měl takový moc hedvábně hebký, takový skrepy koko, takže v Ostravě z něho uděláme trošku chlapa. Co na to, Dane, říkáš, na tato slova směrem k tobě od Tomáše? Musím přiznat, že jsem teď moc neslyšel. Neslyšel jsi. No, nic... Pro jistotu. Nicméně takhle, pojďme se možná vrátit k tvému prvnímu zápasu, který jsi měl s Alexem Zachem. Ty s Alexem trénuješ, co jsem viděl na Instagramu, nějaká videa, takže je tam teoreticky možnost, že se bude částečně podílet i na tvý přípravě na zápas s Tomášem? Je to určitě možný. S Alexem jsme v kontaktu, takže se určitě na nějakém tréninku domluvíme. OK. A ty jsi viděl zápas Dana na 7? A jo, protože jsem byl v rohu vlastně Vaškovi, Mikuláškovi. Měli kluci, jsou mladí, Alex je výborný. Měli jeden z nejkrásnějších, možná sportovně nejhezčí zápas. Jo, to je pravda, to můžu souhlasit. Je pravda, že ho prohrál Mladý, připadá mi trošku slabší v hlavě, že některé věci emočně asi zvládá ještě hůř. Nicméně talentovaný je, takže na tom vrchu právě podle mě prokázal určité kvality, za což ho cením a o co víc mě to baví, protože o to víc ho to bude bolet potom. My se na ten zápas moc těšíme, stejně jako celá Česká republika, ale...
Čauky vám všem do chatu, ahoj, ahoj, ahoj Marmaga, ostatní, zdareček. Hlavně Ostrava, kde následující turnaj uvidíte i hlavně kvůli tobě, protože jsi ostravská tvář. Pojďme se posunout k další ostravské tváři a to je Jirka Juřička, který tu má fanklub. A fanklub nejspíše bude mít i v Ostravě, protože jsi taky z Ostravy. Pár zápasů v MMA už za sebou máš, takže máš zkušenosti s tímhle sportem. Jak jde příprava na Samira, protože ta příprava už, dejme tomu, možná může se táhnout i nějakou dobu. Vy jste měli úplně úvodní stare down už skoro před rokem na festivalu Sold Out, tehdy v červenci. Takže jak jde příprava, jak se na ten zápas těšíš? Už to je konečně tady. Takže já vás zdravím, chtěl bych první pozdravit všechny své lidi do Ostravy, protože cítím neskutečný support v Ostravě a věřím, že v Ostravě ta atmosféra bude stokrát lepší. Příprava jde skvěle, připravuju se od ledna. Od ledna jsem nebyl ani jednom večírku, ani na jedné party. To je pro mě to nejdůležitější, prostě vydržet. A připravuju se v Ostravě, v JMFS pod Jakubem Millerem a trénuju po boku lidí prostě z profesionálních organizací, z KSV, z ACA. Takže věřím, že budu ready a že... Ty vole, pěkný, pěkný. Splasknu tu rádoby pozu fightera, kterou si Samir buduje, protože vím, že fighter není a všem to v Ostravě ukážu. Tak Samire, budeš na to nějak reagovat? Já jakoby ani nevím jak. Nevím, co k tomu mám říct, těším se na to, až mi to ukáže, jak mě smázne, nebo co on mele ten píču zvymrdaný. Prostitut. Co tady chceš ty, pič? Jo. Tak kdo jsi? Nepotřebujete znát moji identitu. Žralok, vole. Bože Krista. Ach jo. Tak máme tu dalšího hosta na pódiu. Tak jestli se nám představíš. Tak diváci, vzhledem k tomu, že plním prohranou sázku, přišel jsem ke svému padavanovi a bude tě provázet mocná síla. Jo, ty ho trénuješ, tak ten prohraje, to je úplně v klidu. Stane se z tebe velký sit. Odteď budeš znám jako Dart Samir. Cítím strach tvého soupeře. A to síň strachem tvého soupeře přímo číší a ty v Ostravě zvítězíš. Já budu u toho, budu v rohu a budu ti držet pěsti. Tě provází síla. Kde je Carlos? Ty už si myslel, že to je na tebe, viď? Břink. Kde je Carlos? Břink. Žralok zmizel z pódia. A co si tohoto světelného meče? Ne, dělám si srandu. Sázky plním, slovo držím, výplatu dostaneš. A vy se mějte krásně a užijte si Ostravu. Čau. Tak podle hlasu i podle... Co to vytáhl za vibrátor, mohl bych vědět? Ale poslední výzvy jsme poznali, o koho asi jde, známá tvář z Clash of the Stars, Žralok Patrik. Žraloku, my ti moc děkujeme, opět velmi kreativní výstup, jako máš ve zvyku, no ale já se... Jenom jedna věc, já jsem taky fanoušek Star Wars, ale když už teda chtěl být věrnej, tak mohl být radši třeba Jar Jar Binks, jo, než... to je kuň ten Carlos, ty on nějak zhubl teďka, tyjo. Darth Vader, to je všechno. Děkujeme. Tak ještě jednou. Jo, a má pravdu tu hlášku, kterou jsem řekl Palpatine, a ne Vader, jo, tak aby si ho potom ještě někdo nespojil. To si mohl na to upozornit, když jsi tak chytrý. Děkujeme. Tenhle spor mezi Žralokem a Carlosem Bendou se táhne už dlouho řadu gala večerů, tak uvidíme, zda ten zápas někdy uvidíme i v kleci a... No, uvidíme ho pravděpodobnějc než Aleše Bejra s Lesim. Za jak dlouho to bude. Samire, ještě naposled vrátím se k tobě. My jsme ti ještě pořádně nedali prostor. Žralok nás přerušil, tak jak jde tobě příprava, jak se těšíš na svůj první zápas v Clash of the Stars? Příprava už probíhá už docela dlouho, těším se na to. Byl jsem tlustá 109 kg, hubnu na 7,7. Do čeho vlastně jste mě vy s Tomášem přinutili, to si pak vyčteme. Clash 7 mi přišla zajímavější než teď ta 8, ale uvidíme. Hele, myslím si, že tiskovky a vůbec jako ta konference byly nudnější na 7 než na 8. Těším se na to moc, bývá mi ještě 12 nebo 13 kilo. Jde to v pohodě, těším se na Smolta, až mi ukáže v té Ostravě, jak mě smázne. Fakt se na to moc těším a
připravuju. A ještě jednou řekni, že se na to těšíš, pěkně prosím. Připravuju se v Karlových Varech, ve Stormu, nejlepší gym ve Varech, pod Čamelem, Striking a Nijadem. A to je asi všechno. Víc trenérů si potom nechám na nadal, na Before the Clash a takhle. A samozřejmě přeju Jirkovi, aby do toho zápasu nastoupil, aby nechytl nějakou nemoc, protože mám moc. A sobě to taky přeju, abych nastoupil a hlavně, aby jsme byli oba zdraví a udělali bychom nejlepší zápas na kartě, což si myslím, že uděláme, protože uděláme a kdo tomu ne. Což si myslím, že uděláme, protože uděláme? To je hustý obsahový výrazový slovník, tyjo. Věří, tak ať tam běží. Posunu se k poslední trojici, k poslední dvojici z těchto tří, které na pódiu máme, a to je Cobra a Undertaker. Začnu možná u tebe, Undertaker. U nováčka v Clash of the Stars. Představ se divákům, kdo jsi, proč jsi tady dneska za Undertakera a jak se těšíš na zápas proti velmi oblíbenému, jak můžeme slyšet, Petrovi Kuťkovi. Já vás všechny zdravím tady, chci vás pozdravit, kdo mě neznáte. Úplně mně to přijde, jako kdybych slyšel Snakesa. Normálně, to je Snakesův táta, ne? Jsem Jiří Wagner versus Undertaker. A proč Undertaker? Protože jsem dělal pohřebáka. A chtěl bych... říct, že pro mě je to životní zápas a jsem strašně moc rád za tu organizaci, že mi dala tu možnost a splnit si svůj sen celoživotní. Vždycky jsem dělal zápas. Ty jo, celý život si snil o tom, že budeš fajtit v kleci, v kleši. Hm? Jak dlouho existuje kleš? Na to, že to je tvůj celoživotní sen? Okay. To zní dobře, to zní logicky. Chtěl jsem ukázat, že jsem chlap, že mám na to koule prostě zápasit a trénuju, tvrdě trénuju u Martina Gaňa, KG Academy, plus s Marcelem MMA. Hedik se zadýchává, když řekne větu a přitom sedí. Mejzem, kterého tady pozdravuju. Ahoj kluci, děkuju za vaši podporu. Bez vám bych to jasně nedal. Mám strašnou trému. Klepu se celý vnitřně. Nejsem dobrý řečník před tolika lidma, ale snažím se nějakým způsobem to dát a děkuju asi tak, asi všechno. My moc děkujeme za tvoje úvodní slova. Arnou, se tě zeptám, co říkáš na svého protivníka. Kobru, vy jste měli i takovou menší šarvátku už během gala večera Clash of the Stars 7, co se stalo? Měli jsme takovou jednu... Zdenku, měj se, čau. Šarvátku v Holešovicích, vlastně tam to úplně začalo. Vlastně úplně začalo vlastně s právama, že jsem ho chtěl rád jako vyzvat před rokem a nějak tomu nějak nedošlo. A slíbil mi, když vyhraje z Huhu, takže do toho zápasu, že mě vyzve. Což udělal, za tomu děkuju, že mě vyzval a rozdáme si to v kleci jako chlapi. Tak Kobro, vítáme i tebe mezi námi, čistá fantázia. Já vás zdravím, diváci, je to čistá fantázia, oh yeah. Ještě poslední z této sestavy, který se nedostal ke slovu, tak tě... to je dobrá sranda, ten jeho účes, fantáziu, tyjo. Tu vítáme v Praze po dlouhé době, po půl roce se vracíš k nám do Clash of the Stars, do klece, po tom, co jsi měl zápas s Huhem, kterýho jsi suverénně přejel. Nastupuješ proti Undertakerovi, tak jak se na tenhle zápas těšíš? A jak jde příprava a v čem je třeba rozdílná oproti té první proti Huhovi? Hodně se na to těším a uvidíme, co... To je jako opelichaný punk, tyjo, to je masakr. Undertaker dokáže... Zdarec za krásný večer vám všem. Jo, doufám, že to bude vymakaný zápas, ještě diváci přijdu na svý a uvidíme ty stávky, kdy budou diváci na mě sázet hodně peněz, kdy na mě vyděláte, lebo podle mě jsem mírnej favorit a hodně si tě cením, Jiří Wagner, Undertaker, a nemám proti tebe nic, len čestný zápas a uvidím, kdo z koho lepší vyhraje.
Mluví spluky česky, všimli jste si toho? A jako první stare down z této sestavy si dáme k zápasu mezi Undertakerem a Petrem Kobrou Kutkou. Didi je, vole, o hlavu menší. Tak to je jasný, proč Undertaker. Víme, kdo ho teďkom bude ošahávat. Tak Peter to bere jako normální zápas a tady dla Undertaker se tváří jako těžce vendetta enemy, tyjo. Čau, zdarec, čau, toxiku. Jo, tak na Kuťku taky nemá úplně smysl sázet, protože 1-3, jako, hle, vsadíš, no ty jo, to je... Nezvykle klidný stare down, na který úplně nejsme v podání Kobry zvyklí, takže přátelé, úvodní stare down zápasu mezi Kobrou. Já musím nechat, že Kobra je nějaký normálnější, než byl předtím. Divné, asi není na vátej. A Undertakerem, těšíme se na to. Moc vám děkujeme, borci, a pozveme si rovnou další dvojici, tentokrát stare down zápasu mezi Samirem a Jirkou Juřičkou. Tak to nevyšlo, dobře. Tyjo, Jirka má, tyjo, Samir má takový blbej kurz a Jirka tak dobré. Já bych to typl přesně obráceně, tyjo. Zápas, na který se těší nejen celá Ostrava, to je zápas mezi Jirkou Juřičkou a Samirem. Už se toho nemůžeme dočkat. No a na tenhle ten zápas se těším já teďkom. Pojďte, poslední kluci. Zápas z této sestavy, ke kterému si dáme stare down, bude mezi Tomášem Podhorným a Danem Bajerem. Je Tomášovi mrdě fandím. Já prostě trpím nějakýma antipatiema k Bajerovi, ne kvůli tomu, co o něm prohlásila Kerry, to si myslím, že je celý totální blbost, ale kvůli tomu, jaký on je, jak je takový ten chlapeček prostě, co je vychovaný, vole, v luxusu a fakt se rozpláče, když nedostane, co chce, tyjo. Tyjo, Tomáš je v ramenách větší. Ty brďo, ale jako asi jako musí být, jo, ten věk na té muskulatuře je v určité fázi hodně víc poznat. Rozhodně zkušenější fighter, tyjo, a pojedou v něčem, co pro Dana není úplně domácí parketa. A je to vidět i na kurzu a hlavně bych řekl, že s tím jediný, co zvládne zamotat, jsou Danovi tréninky a to, že trénuje i se Zachem, ale bojím se, že do té svojí krásné tvářičky dostane jednou tou tvrdou rukavicí a už tak moc se mu to líbit nebude. Ale fakt, Tomášovi držím souboj palcem. Souboj generací, jak řekl Tomáš, a zároveň šestý odtajněný zápas z 8. turnaje Clash of the Stars. To bude zápas mezi Danem Bajerem a Tomášem Podhorným. Tak, jsme v polovině, nezastavujeme, pokračujeme, Tomáši, jdeme si pozvat další showmeny a další zápasníky. A jako první z nich bude nová tvář v Clash of the Stars, známý taxikár. A jeho soupeřem není žádný nováček, je to naopak velmi známá tvář v řadách Clash of the Stars a je to Carlos Benda. To je asi celkem pro mě aktuálně z prvního pohledu jednoznačný, jak to dopadne. Tak další zápasník, kterého si sem přivedeme, je známá tvář z Clash of the Stars. Aktuálně dokonce reprezentuje Českou republiku v zahraničí a je to Tadeáš. Tak, schválně, uzavřeme sázky, predikce, kolik kukolíká, že Tadeášek na zápas nenastoupí, že se zase něco stane.
Jak už jsem zmínil v několika rozhovorech, jedná se o odložený zápas z posledního gala večera, kdy Tadeáš nenastoupil kvůli toho, že ho dvojice fanoušků během nástupu do zápasu napadla. A vůbec to nebylo nafingovaný, ano. A tím pádem jeho soupeřem nemůže být nikdo jiný než známý youtuber Fajne. Tak to je jasný, že Tadeášek znovu nenastoupí. To je úplně jasný. Akorát jsem zvědavý, jakou výmluvu si vymyslí tentokrát. Tím, že následující turnaj máme v Ostravě, tak logicky máme na kartě i spoustu známých ostravských tváří. A další z nich bude Jirka Charizan. A jeho soupeř se vrací po několika galavečerové pauze v rámci kleše, avšak určitě nezanevřel tréninkem a zápasil a trénoval dál a je to Nathan. Sympaťák. Přeražený nos, tam bude nějaká fight minulost a má dobrý účes, jen tak mezi řeči. Dobře. Jsme už za půlkou, jsme ve třetí skupině ze čtyř a začnu asi od středu, možná u tebe, Natane, vítám tě zpátky. Ahoj Tomáško, díky moc. Byla to doba, než se nám povedlo ten zápas dohodnout, naštěstí je to v Ostravě, budeš to mít relativně blízko ze Slovenska, mohli by tam být i slovenští fanoušci, doufám, že stihli vykoupit ty lístky v té rychlosti. Jak se na zápas těšíš? Nastudoval jsi Jirku za tu krátkou dobu, za kterou jsme ten zápas dohodli a jak jde příprava? Víš co, pozeral jsem ho, má to vlastně za vás, u vás zápas na dvojky, v kleši dvojky tuším, takže pozeral jsem, bylo to tam volno na YouTube, než jsem si naštudoval. Zaujímavý zápasník, myslím, že to bude zápas dobrý, kvalitný, myslím, že predvedem obi dva kvalitné výkony, takže já se velmi těším, příprava jde fajn, trénujem Spartakuse, tak s Myškom Plesníkom a vlastně aj s Atilkom nějakou tu přípravu tam mám, čiže s Kajom Ríšavým, takže stále. Jo, s Atilou? Pekně. Ale tento okruh ľudí mám okolo seba, čo ma drží a baví ma to. Berem to na také tej profi úrovni, dá sa povedať, sa snažím, takže na ten zápas sa veľmi teším. Ano, ty si známy, nebo víme o tobě, že trénuješ opravdu se špičkovými bojovníky ze Slovenska ve Spartakusu v Trnavě. Trénuje opravdu výkvět, to nejlepší, co momentálně v Slovensku je, takže nebojím se toho, že by si nebyl připravený. Jak se těšíš, nebo přemýšlíš nad tím, že Jirka bude v domácím prostředí, on je Ostravák, bude to v Ostravě, vnímáš nějak to, že jedeš de facto na, v uvozovkách, nepřátelské prostředí? Víš čo, možno, že ano, ale vždy som vlastne mal zápas v Čechách alebo v Prahe, čiže vždy som bol ten cudzinec, hej. Čiže vlastne ja som taký Slovák jak repa opalený, takže ja som vlastne taký forem. Ale neberem to nejak pod tlak, ja si myslím, že tí ľudia, pokiaľ budú kvalitný zápas, tak vždy tomu fandia tomu, čo vlastne pred vás lepší ten výkon. Čiže podľa mňa je jedno, či si doma alebo si vonku, ale pokiaľ ideš na to 100% pripravený a darí sa ti v tom zápase, tak tých ľudí strhneš na svoju stranu. Tak to je první snad jako úplně normální člověk v kleši. Jako, chápeme se? Rozhodně s tím souhlasím. Jirko, zdravím tě. U tebe je to ještě delší pauza. Ahoj. Ty jsi, jak zmínil Nathan, bojoval na druhém gala večeru kleše. Dva roky. Už je to dva roky, přesně tak. Ten čas letí. Bojoval jsi taky proti Radimovi Volákovi, proti kterému bojoval Tomáš Podhorný, který seděl zrovna na této židli. Takže to vás spojuje. Jak tvoje kariéra od té doby probíhala, nebo trénoval jsi, nebo jsi do toho musel naskočit znova, v jaké jsi formě a jak se těšíš na zápas proti Natanovi? Tak po zápase s Radimem, tak jsem měl nějakou pauzu, ale vlastně minulý rok v létě jsme měli mít zápas, nebo tak předběžně jsme měli zápas s jedným instagramovým boxerem, ale takže jsem se nakonec začal připravovat od září a tím pádem teď už to je kolik, 8 měsíců, takže se 8 měsíců připravuju. Myslím si, že jsem jakoby připravený dobře. Byl jsem v Tajsku na měsíc a stal se mi tam vlastně úraz, padl jsem na skutru, takže vlastně měl jsem rozseklý loket. Takže teďka mám pauzu vlastně už 3 týdny, ale od příštího týdne začínám vlastně zase přípravu, takže já jsem jako technicky si myslím, že jak v wrestlingu, v grapplingu, tak si myslím, že jsem připravený a i v postoji, takže v pohodě. Ty jsi se tehdy připravoval pod vedením Honzy Širokého, tuším? Ivo Chrastina, Tanas Skevopoulos a Erik Bright, Martin Prázdný. A
trenérský tým teda zůstává stejný i na tenhle zápas. Trenérský tým zůstává stejný, přesně tak. Ty vlastně tehdy, já si... To bude asi docela zajímavý fight tohle z toto. To pamatuju, my jsme to s Tomášem komentovali, že nás to překvapilo úplně všechny, vlastně celou arénu, že ty jsi tam schytal nějaký, dejme tomu, lucky punch, byl jsi takovej trošku nahulenej a tancoval si tam. Tak, tak. Radim se pak už jako nedokopal k tomu tě třeba jako dobít, aby to vyhrál, on říkal, že tě chtěl šetřit. Tak co vlastně bude jinýho v té přípravě, aby se něco podobného, dejme tomu, neopakovalo při zápase s Natanem? Tak co jiného, tak teď už si budu dávat bacha, že jo, bylo to poprvé, bylo to úplně něco nového, co jsem v životě nezažil, jo, byl jsem 10 sekund ve vesmíru a teď to bude prostě úplně jiný, teď už se to nestane, tak nebojím se, jsem v klidu tady v tomhle, takže. Já se obrátím fajně na tebe, čeká tě de facto už třetí zápas v podstatě proti Tadeášovi, ten poslední nevyšel, Tadeáš, jak jsem zmínil, napadli diváci během nástupu. Ty už jsi byl v zákulisí připravený nastoupit, nakonec ten zápas nebyl. Jo, jaký komentář bys tomu dal ještě zpětně? Je to šílený, já už toho mám plný kecky, ty vole. Hele, já nevím, jestli tam zakopnul, nebo já nevím. Bůh ví, jak to bylo. Asi... Jak to bylo? Já jsem se dozvěděl, že jsi si to lidi jakoby objednal, ty vole. Ale no tak, Tadeášku. Jo, ty p***, to si děláš prdel. Nevím, říkáš to jako... Kdo ti tohle říká? Co já byl ready a... Prej obětal. Tak to jo, tak tohle mi přijde hodně vtipný, ty p***. Mně to moc vtipný nepřijde, jako. To... Tadeášek, Ježíši Kriste. To snad nemyslíš vážně, tohle by mě zajímalo, kdo ti to říká, protože to... Ty vole, dost lidí to říká. Wow, tak to je masakr, tak já jsem si... říkali, tak... Ještě víc lidí Tadeášku říká, že jsi to objednal ty sám. Já jsem se těšil na to, až konečně dostaneš na... Ty vole, budu tady objednávat, vole, někdo, aby tě tam takhle lejsknul ze zadu, vole, a ty si tam spadnul, vole, jak ty, jak vole, a rašít, more. Určitě, určitě. Tadeáši. Hej, že toho Tadeáše je ta hamba nelíská, tyjo, ten se toho nebojí, tyjo. Teď nechám možná na ten incident ještě reagovat tebe. Jsi už v pořádku, co se ti vlastně stalo, co se tam odehrálo? Jakoby, já jsem si dal o to pódium, jak bylo vyvýšený, tak jsem si cvaknul hlavou o něj. Určitě, určitě, určitě. A teď jsem v pořádku, trénuju, vlastně se připravuju na dva zápasy, na tohle a ještě na jednoho polského. Takže příprava v plném proudu. A ty brejle máš proč? Co za nima schováváš? Budu a jdem to rozsekat. Takže ty máš vlastně během nezraň, měsíce dva zápasy. No během 14 dnů mám dva zápasy. Během 14 dnů dokonce? Jo. No a jsi připraven... A ani na jeden nenastoupí. Připravený na scénář, kdyby ten první zápas, který teda budeš mít mimo naší organizaci, nedopadl úplně tak, jak si představuješ a byl si trošičku... Není možnost, aby to dopadlo špatně. Pochroumanej, tak... Jsem nastavený tak, abych to šel vyhrát a jdu tam vyhrát a pak si jdu sežrat tohle... Hej, ty se nastav hlavně tak, aby ses tam nezranil, aby konečně ten zápas do... byl... Aby si se nezranil ty, nezraň. Vole, papírovej kluk. Jakej? Papírovej. Aby si zase něco nezlobil. 106 kulama, nejsem zase tak papírovej, nevím. Ale hele, hlavně se nezraň, ten zápas se ještě dobře. Radost... Hlavně prostě nástup Tadeášku, ano. Prostě neudělám. Ale hotovo, konec, ty vole, ať mám nějaký normální zápas tady od kluku. Já bych taky rád už. Musel vzít zápas v Anglii, abych si zazápasil, ty vole, abych si zase koštětem. Hlavně tam nedostaň, vole, káočko, ty vole, nebo něco takový, abys mohl normálně nastoupit do zápase. Na tebe. Jo, dobrý. Vole, pak tě povezou do sanitky, vole, nohama napřed. Jo, výborný slovník tady, Tadeáši, jde ti to. Možná bych se naučil skloňovat a naučil bych se, co znamená do sanitky a sanitkou a ze sanitky a v sanitce a tak, víš, taková, jako říká se tomu prostě základy češtiny. No já nevím, kdo byl v sanice, vole, minulej kleš. Dobrý, ale to nebylo mojí vinou, ty jsi se ani o to nepostaral. Cože? Musel se postarat o to, když jsi si objednal ty koště. Tady to je největší kec, co jsem slyšel. Dobrý. A já hlavně nechápu, proč mu to borec nenandá a neřekne mu prostě, já jsem zase slyšel, že prej jsi to jako nafilmoval sám? Víš co? Obrátím se na tebe. Ty jsi aktivní, ty zápasíš pravidelně. Na gala večer v Ostravě se směl utkat s vybraným bojovníkem z ocelových pěstí. Jo, no, to byla taky dobrá parodie. Byl to Atom, který ten zápas vyhrál, ten se následně zranil, nebo prostě z toho zápasu vycouval.
organizátory od svých pěstí dlouho řešili náhradní variantu, nemohli jsme se dohodnout. Nakonec je to teda taxikár, který bude tvým soupeřem v kleci na gala večeru v Ostravě. Jak se na zápas těšíš a jak hodnotíš svého soupeře? Zdravím všechny. Jak hodnotím taxikáře? Já ho vůbec neznám, ale jsem mistr dedukce a když se na sociálních sítích jmenuje taxikář, tak počítám, že se bude živit jako zedník třeba. Ale... Klidně pojď nahoru to říct. Pojď nahoru to říct. Hej, Karlosi. Pojď nahoru to říct, nestyď se. Karlosi, věnuješ se mně nebo tady divák, nebo divákům? Ježíš, nebreč. Hej, mluvím s tebou. Zaplutí. Pardon, pardon, kluci. Je toho na mě moc, musíte postupně. Ale, Karlosi, kdy si konečně vybereš normálního soupeře k sobě rovnýmu? Tak to by museli do jiné organizace. Zalez zpátky, odkud si vylez. To jako myslíš tebe, jo? Třeba. Já nevím, vy jste měli možnost, čáve, vybrat fightery, vybrali se dva, pak jste se mezi sebou začali dohadovat a mě to prostě přestalo bavit. Ale to by do toho mohlo být úplně... Ty jsi, to byla jasně daná věc, měl jsi jít s čávem s ocelovým pěstí. Jasná věc byla to, že jsem byl vybraný já, jak od kluků, tak celkově, bylo to domluvený. Však tam byl Atom, ne? Však co gigláš, tyjo? Tak mi teď řekni, proč jsi z toho vycouval, z jakého důvodu? Protože ti to řekla tvoje žena? No tak mimo jiné, jo, ale jestli si myslíš, že se tě bojím, tak tomu není, já jsem prostě... Víš, to je nehorší, že si to nemyslím jenom já, kámo, myslíš to 80% lidí. Těch zbylých 20% jsou tví fanoušci, kámo. A kam patřím já? Já totiž nejsem Karlosův fanoušek. Jediný, kdo z tebe má strach, je možná moje peněženka, vole. To, že se to domluví... Takhle, to bylo hodně rasistický vtípek. Karlosi, to byl tak zlej joke, tyjo. Se můžeš bavit s tím. To byl tak zlej joke, že možná za něho dostanu na Twitchi ban, ne? Degešíčkama, se kterýma jsi celý zápasil. Já nejsem žádný degešíček, ty chápeš to? Já tady nejsem žádný strouhátko ani ořezávátko, já jsem poctivě na pracáku. Výborně. Já jsem sportovec na rozdíl od těch, co jsi tady zápasil. To je vidět, no. Měl jsi možnost se utkat se mnou a ukázat lidem, že teda v tobě něco je. Myslíš si, že jsi nějaká hvězdička, nejsi vůbec nic, kámo. Si o sobě nemyslím, to řekl ty. Ne, ty to víš. Já to zkrátím. No, já bych možná to tady zkrátil úplně, řekl bych, že na rozdíl tady od pána hnědá košile, exotický opálení, Carlos je docela hvězdička, no. Tady mistr, nevím, jak se jmenuješ. No, jasný, ty nevíš, jak se jmenuji, pojď. No, tak se urazil, co jsem o něm... Tak se urazil. Kdo to stříknul, kdo to byl, tak a tak to kvůli tomu celý zrušíme. Já to v rychlosti dořeknu. Dívej se, jak ten Tadeášek je vždycky strašný hrdina, když má kolem sebe bodyguardy. Teďkom to začíná být pro Tadeáška nebezpečný, protože se nám tam opálený bratrstvo poněkud vyrojilo. Já bych mu to aj přál, tyjo. Tohle ono, zase někdo zmlátí za mě, co si děláte, prdel? Jo. Jo, na místě Tadeáška bych možná odcházel z téhleté akce velmi potichu a zadním vchodem. Jo, ale tak Tadeáš ví, že má Siri. Máme další skupinu za sebou a posuneme se. Já se chci ještě zeptat, Tome, budeš tam mít lokty a kolena v té Anglii? Hele, lokty kolena nemám, ale... Co se dá tady? Hele, nevím ještě. Nevíš? Nevím, protože teď si nechci zajímat hlavu tím, abych přemýšlel nad tím, že... A teď to je jedno, Tadeášku, stejně ten zápas nenastoupíš, tak teď je to fuk úplně. Klidně mu to potvrď, že jo, dáme lokty a kolena, protože stejně ten zápas nebude. A zápas, ke kterému si dáme stardown, bude mezi taxikárem Radkem a Carlosem Bendou. Hm?
No, moje predikce, ano, moje predikce je tak nějak, tak jak jsou kurzy, ano. Carlos Benda a jeho další zápas, tentokrát proti taxikáři Radkovi. No a přátelé, pojďme dál, tady až Veselý a Fajné, pojďme na to, borci. Dívej, jak ten Tadeášek prostě do toho jde, když ví, že ho odtrhnou sekurikáci, že se nic nestane. Jsme zvědaví, jak tohle dopadne. No a poslední stare down z této sestavy bude... Na tenhle ten fight se těším. ...mezi Jirkou Charizanem a Natanem. Fandím Natanovi. Je mě sympatičtější tak nějak. Vyrovnaný kurz, yes! Dobrý. Je mě tak nějak ten Nathan je prostě sympatičtější, nemůžu si pomoct. Moc vám děkujeme všem borci a pojďme si dát už závěrečnou poslední sestavu posledních. No, máme tam pár zápasů ještě, tak pojďme na to. Tuhle sestavu nám otevře příchod známého zápasníka z bojových sportů. Trofnu si možná už říct živoucí legenda a taky člověk, který už měl v Clash of the Stars jeden zápas a není to nikdo jiný než Vašek Baba Yaga! Yes! Já proti němu nastoupí Brunsla, jo? To by byl dobrý úlet! Jo! Vaška máme na scéně, všichni jsou vždycky zvědaví, kdo bude Vaškovým soupeřem. A podle speciálních pravidel, kdy v prvním kole půjde o box, ve druhém kole o K1 a ve třetím kole o MMA, se mu postaví Sandro! Chtěl bych říct, že tu máme další novou tvář v řadách Clash of the Stars, ono to tak je, ale vy už jste ho vlastně dneska jednou viděli, neplánovaně, úplně na úvodu dnešní tiskové konference. A není to nikdo jiný než nejvýraznější tvář kapely Lunatic. To jo. Tak, není potřeba mop, Martínek nám to pěkně vysušil. Hej, asi si vědomý, že tyhle ty šaškárny nebudeš, možná na odplazení z ringu budeš potřebovat, ale jinak ne. Jediný holčičí zápas, je to jediný holčičí zápas, který máme na kartě a je velmi pikantní z hlediska sportovního. Dle mého nejlepší zápas, který jsme kdy v Clash of the Stars měli a otevře ho příchod známé ostravské střely Hanky! Yes, dobrý. Nice, nice. Hanka, kruto Hanka, pěkně. Dobře, Hanka už je na pódium a její soupeřkou z odloženého zápasu z 6. gala večera je Miss Problem. Že jí to za to stojí. To budou další slzy v ringu, myslím. Hance, držím palce. Dobrý dotaz v chatu, Kociad nemá soupeř, on se tam bude být sám. No vzhledem k tomu, že ten kluk je trochu přes čáru, tak možná to aj zvládne. Hej, ale normálně Lunatic v důchodu mě úplně připomíná, jak by vypadal Dylan v důchodu, tyjo, z Bevíčka. Jako potom, co předvedla Miša v zápase s tou Zverčou, nebo jak se jmenovala ta namyšlená buchta, tak Michale, jako prostě vůbec nedržím palce, vůbec, ne, to byla tragédie, to bylo hrozný. Tak a pojďme si představit aktéry hlavního zápasu 8. turnaje Clash of the Stars. Jako první za námi přijde plzeňská legenda, kulturistická legenda, člověk, který už má jeden pás v Clash of the Stars ve váhové divizi do 93 kg a přichází si pro svůj druhý, není to nikdo jiný než Filip Grz... Radiátor! Nice! Toto je hodně dobrý, tyjo.
Docela rád bych viděl Babu Jagu s Radiátorem. Tyjo, to by bylo dobrý. OK, a proti komu půjde? A aby těch pásů nebylo na pódiu málo. Datel, vole. Pojď, brácho, pojď. Pozvu si našeho prvního šampiona, který bude pás obhajovat v kategorii do 84 kg a je to nejznámější slovenský youtuber a influencer Tomáš Dynamo! Dynamo! Yes, yes, yes! Boží, tyjo! Wow! Hej, tak tady tenhle ten závěrečný stůl je to absolutně nejlepší, co Clash mohl nabídnout. Tam se mě líbí totálně všechno. Dobrý, tyjo, dobrý. Mám tady vzkaz pro tuhle tu... Co to je? Kam jsi strčil ty ponožky? To máš špatně daný, tyjo. Která, vole, mi slíbila zápas, vole, a dělá, vole, mrtvýho brouka. Tak mě poslouchej a drž, ty... Ty mi budeš, vole, urážet moji rodinu, ty... Klidně, chceš vidět máma joke? Hej, tvoje máma je tak tlustá, že když se z ní po... odkulím, tak se musím odkulit třikrát. Ty mi budeš urážet moji rodinu, vole, he? Je to tam, no? Co je, vole? Co je? Co je? Co je, vole? Co je, vole? Co je? Počkej, počkej, já myslel, že jede do lunetiku a on jede do toho, do Babi Jagy. Vašku, vypadalo to, že to bylo teda směrem k tobě, ten útok, já jsem to úplně z té strany neviděl, asi ne na Martina, tak o co se jednalo, nebo co se stalo? Já myslím, že to nemá vůbec smysl řešit. Já jsem se do toho nechtěl plést, že bych dostal jak přes... Jak by řekl Conor McGregor, who's the fucking dead guy? Kdo je ten mrtvej kluk? Dobře. To by nikoho nezajímalo, chápeš? Malý tlustý kluk se chce rvat, ale v jiné organizaci. Já s tím nemám sebemenší problém. Absolutně nulový problém. Ale musí počkat v řadě jako každý druhý. Víš jak, to, že někdo přijde a brečí o pozornost, měl celou možnost, byl tady asi od začátku, měl celou možnost něco udělat a počkal si na to, až si vyjedu na podium, aby měl nějakou sledovanost, protože jinak je to zbytečný kluk, který má tího ženské. Koho by to zajímalo? Taková konina zbytečná. Nikoho. A pozor, pozor, pozor. Baba Jaga se učí Clash of the Stars trash talk. A jde mu to. Dobře, než se posuneme k bojovníkům, kteří jsou právě na scéně, velmi zajímavý závěr dnešní tiskovky, tak si pojďme říct, proč tady Martin Kocián nemá soupeře a kdo jim bude. Soupeřem Martina Kociána bude Snakes. Pomalu Snakes. Jo, ale to bude dobrý zápas, to se pobavíme, to bude hodně dobrý zápas. A kde je na odvykačce Snakes? Snakesy, velmi oblíbená postava z Clashe, je velká škoda, že tady dneska nemůže s náma být a vysvětlí nám to jeho nejlepší kamarád Johnny, co se vlastně stalo. Takže Johnnyho voláme teda na pódium. Výborně, Johnny, pojď za náma. Zdravím celý Jupsex, ahoj, ahoj. Snakes je teďkom nemocný, jak jsem říkal tady organizátorům. Teď se chtěl obrátit k Datlovi. Já jsem to čekal. Jak jsem viděl Johnnyho, čekal jsem toho Datla už v rámci těch jejich bizárních stream battlů, tyjo. Na celém streamu říkal, že se ho bojím. Já jsem tady, přišel jsem se kouknout. Očividně říkal, že mám z něho strach a taky věci, tak asi bych asi nepřišel. Já o ten zápas stojím, jsem tady. Takže jenom Datle chci vzkázat. Tak to by bylo místo, kde bych Johnnymu jako hodně držel palce. Sesekat Datlo se. Ten zápas chci, jestli tady organizátoři Clashe tady mi to tady prostě nějak zařídí, aby to bylo v osmice, tak to okamžitě beru. Říkal jsi, že umíš počítat. Jedna, dvě, Honza, den. A věř mi, že ti to spočítám v kleci, dostaneš jak pes. Dobrý, Johnny, jo. Ten zápas jsme se pokoušeli dohodnout. Mám zkusit Datlovi zavolat? Hej, normálně úplně bych dal. Johnny, udělej to tak, že s Datlem dáte battle. Datel prohraje a bude muset přijmout výzvu. Co na to řekne? To je pravda, Datele, jo, pojď si jedna, dvě, exekutor jde, zamčete dveře. Halo, slyšíme se? Jo, slyším tě. Tak, bojím se, že diváci tě úplně neslyší, dám si to na ucho,
předpokládám, že to asi sleduješ, že jsi výzvu od Johnnyho viděl. Chceš se k nějak vyjádřit? Ale mluv, blbečku, mluv. Jo, hej, štípanou od Johnnyho dostat, to by byl dobrý zápich. To by pan Ro anabolik, teda jenom Ro, kuřecí nohy, to by bylo dobrý. Došel trembalón. A myslel jsem si, že tam nebude, tak jsem tam nechodil, takže... Tak jsem tam nechodil. Hej, datel, taky dobrá čeština. Mhm. Frér, že tam přišel, když tam nejsem, no. Jako mohl mi to dát předem vědět a já bych tam byl. Tak určitě. Ty jsi říkal, že bys to s ním rád nějakým způsobem aspoň face to face vyjasnil, vyřídil. Já se teda obrátím na produkci. Jsme schopni se s datlem nějakým způsobem spojit, dát ho možná na nějakou letku a připojit ho? Produkce mi ukazuje palec. Produkci máme šikovnou, doufám, že to vyjde, že to i Marek zvládne. Ještě jedna věc na... Markovi se zázračně vybije baterka, víš, ne? ...schází, protože Filip je šampionem v polotěžké váze do 93 kg, Tomáš je šampionem ve střední váze do 84 kg. Filip je tady dneska a půjde v Ostravě v roli vyzývatele, hubne po nižší váhové kategorie, než doposavat zápasil. Ti kulturisti jsou zvyklí takhle zdávat tělu zabrat, takže proč ne, no? A Tomáš bude ten pás obhajovat. Chybí nám tady teda ještě jeden pás, o který se bude bojovat. Táňo, poprosím naši hostesku a známou ringer, aby nám donesla pás, o který se bude bojovat. A jeden z bojovníků si teda domů odnese ještě druhý. Já jsem čekal, že to bude gigapás, ale tohle je teda masakr. Pás. Ale všechno to jsou moje pásy, reálně. Máči, polož nám ho tady prosím před sebe. Kubo, pomož Táni to hezky tady položit. A začneme s debatou. Asi by se slušelo začít u bojovnic. Míšo, zápas je teda konečně tak... Hej, fakt speaker řekl, že tomu nerozumí, že nechápe systém zapínání, tak jednoduchý systém zapínání tohohle pásku. Dobře, speaker. Tady odložený speaker. Zápas, který neproběhnul kvůli zranění. Naposledy u Hanky. Jak probíhá příprava a jak se na zápas v Ostravě, kde bude Hanka doma, těšíš? Tak já bych chtěla všechny pozdravit. Co se týká přípravy, tak já jsem bohužel ještě nezačala s přípravou, protože... No a jasně. Od posledního zápasu jsem nějak neměla chuť trénovat. Nicméně zítra začínám a určitě se těším, ačkoliv to bude v Ostravě, Hanka je Ostravačka, tak si myslím, že uděláme pěkný zápas. V podstatě stejná otázka na tebe. Co Ostrava? Jak se těšíš domů? Já myslím, že velmi. Jak probíhá? Hance, kruto, Hance, držíme palce, úplně mega. Příprava a v jaké formě nastoupíš do zápasu proti Míši? Tak taky zdravím všechny, já se extrémně těším, protože budu zápasit na ve svém rodném městě. Bude tam hodně mojich kamarádů s námi, takže to bude pecká atmosféra, vím, že bude úplně úžasná. Co se týká přípravy, tak já jsem v přípravě jako od ledna, nebo já takhle trénuju pořád, takže neřekla bych tomu úplně, že příprava, prostě trénuju furt, jenom teďka dělám váhu. Nevím, dávala jsem teďka 6 kilo dolů, ještě mi chybí 5, takže na tom nejvíc musím zapracovat, ale co se týká tréninku, tak já jsem v tréninkovém módu pořád. Ta dieta u tebe je opravdu dlouhá, máš těch kilogramů, už ne tolik, ale zhubla si jich opravdu hodně, celkově to bude velmi náročné. Je to nejnáročnější na té přípravě v podstatě, ta dieta, to zhazování? Jo, za mě je tady ten prostě nejhorší, protože je to prostě hodně na psychiku a prostě vydržet, nejíst, já mám ráda jídlo prostě sladké a celkově, ale teď už vím, že mi chybí jenom pár poslední. Mr. Lunatic se nám tady trochu ztratil, ne? Tam, co to je, ty víš co? ...předních dnů a že to prostě dokončím a po případě udělám pár kilo na vodě, ale chci to udělat jakože normálně sama. Otázka v chatu, jestli by Hanka měla na profi, i když s tím začala cca před rokem. Já si myslím, že tak minimálně rok a půl by ještě potřebovala na profi, ale je velmi dobrá a je parádně najetá. Jako tu přezdívku krutou Hanka si nevysloužila zbytečně, je fakt dobrá. Dobře, já se posunu k našim šampionům, začnu toho, který bude svůj pás obhajovat.
Tome, vítám tě zpátky, vítám tě u tvého třetího zápasu v Clashi, u tvé první obhajoby svého šampionského pásu. Je to velká výzva v podobě Filipa Grznára, opravdu sportovně asi ta zatím největší. Jak se na zápas těšíš a jsou třeba nějaké změny v tvé přípravě oproti minulosti? Takže ahojte, no nenecháte ma si užívat život, takže zase musím trénovat, co mám robiť. Filip je určitě největší výzva zo všetkých, protože je podle mě nejlepší z těchto mojich troch, čo jsem zatiaľ sa s nimi bil, má najviac skúseností, je najsilnejší zo všetkých, ale myslím, že nejaká taktika na neho bude. A teším sa veľmi. Teším sa možno na... To bude hodne dobrý fight, na to sa fakt teším aj ja, tio. Najviac zatiaľ zo všetkých. To sa nedivím, je to veľký zápas, je to champ souboj, dva šampióni sa utkají. Filipe, u tebe je, dejme tomu otázkou, dieta a zhazování. Takhle nízko si s váhou asi za poslední roky nešel. Jak zatím dieta probíhá a celkově příprava, v jaké fázi? Všichni vás zdravím. 84 kilo jsem měl naposledy, asi mi bylo 20 nebo 19, takže už je to spoustu let. Nyní u mě to není o dietě, protože já nemám žádný přebytečný tuk, takže fakt schazuju svaly. Schazuju to kardiem, takže o to budu mít lepší fízu, čili mě to tak nějak, dá se říct, hraje do karet všechno. Takže si to jako relativně užívám. Ty si jdeš v podstatě pro druhý pás. Si máš šanci odejít jako double champ, jako šampion dvou váhových kategorií. Budeš mít potom v budoucnu v plánu ten pás obhajovat v obou dvou kategoriích? Ty brďo, to bys nechtěl. Lítat s tou váhou jak jojo. Ale když ho získám, tak určitě budu obhajovat o dva pásy. To jsme rádi, na to se těšíme. Já bych možná oslovil Martina. Martine, ty jsi poměrně neposedný. To víš, no, piko, no. Vem si mikrofon. Já bych vám chtěl říct, že jsem tady proto, abych si zlepšil fyzičku, nejsem žádný fighter, opustil jsem kamarády, kteří mi věřili, takže si jdu do té klece dát takový svý dluhy, protože jsem zradil svý tři kámoše a teď se za to stydím. Ale jde o to, že se nebojím dostat přes hubu férově. A teď vám nezaspívám máhu, ale zarepuju písničku krásně. Ne, prosím, ne. Se jmenuje Rolling Like Rolling Stone, chcete? Ne, vypadni se na to. Mámu, jo? Kdo to řek? Nepřines mě čáp. Hej, kdo není hluchej, tak mu právě teďkom praskly bubinky. Teď, no jasně, teď už jenom chybí, aby tam přišel Kaluba a dali duo, tyjo. Vystoupení, otázka je asi zbytečná. Já jsem dostal od režie pokyn, že bychom... Kubo, posuň tam prosím mikrofon. Žedatel je live. Že bychom mohli a měli být v spojení s Datlem. Že se to podařilo nějakým způsobem nastavit. A tak zkus... A, máme ho už tady. Není úplně rovně. Zkusme ho srovnat, ať... Tak, výborně. Marku, slyšíme se? Jo, já vás slyším. Slyšíte mě? No, ano, slyšíme tě. Ještě než se Čolný dostaneš ke slovu, chtěl tě pozdravit i tvůj bývalý soupeř, taky Tomáš, ten tě zdraví. A jaká... Těším se na náš zápas. Jaká je teda tvá odpověď? Výzva byla jasná, Čolný ten zápas... Co to má, co se to Datlovi klube za bráchu na čele? To je hustý. Druhá vlna steroidu? Ne. Chce, co ty na to? Hele, nevím, já už fakt nevím, co si o tom myslet, protože za mě Čolný je totální... Jo, jasně, no, jasně, takže tady jsme si vědomí toho aktuálně, že Datel ví, že by nevyhrál, tak bude jenom mrčet. Která prostě jenom lže lidem, který ho sledují, který ho mají rádi, nechápu, jak mu někdo může fandit, protože já tady dva měsíce confident, říkám, že ten zápas... Nic jinýho, confident, drž hubu, confident, nic jinýho, konfiduješ tady všechno, co, hele, poslouchaj, ti co řeknu teďkom. Nechně... Drž... Říkáš, že tě bojím, tak proč tady, proč si ne... Proč jsi nepřišel? No, já to vysvětlím, tak mě to nejsi. Nejseš tady, tak drž hubu, vole. Tak mě nech domluvit, ty já tady dva měsíce bojuju za to, aby ten zápas byl, vole, řeším to s Clashem. Tak proč to nepřijme? OK, dobře, teď se dozvíme vrcholně logické vysvětlení, pojď.
a ty, vole, všude vyprávíš věci typu, že se chceš porvat venku, že ten zápas nechceš, tak já to beru tak, vole, že ses na to asi... A najednou seš na tiskovce a děláš tam lidi, tréra. Lidi, vy co mě na TikToku? Proč tam budeš? A proč datel rovnou řekne, OK, jsem rád, že tam seš, já tam nejsem, ale beru to. Rozbřinkám tě na atomy. Ne, to je potřeba si to okecat. Pojď, bráško. Celou dobu jsem řekl... Proč mi neřekl, že tam budeš? Já bych tam přišel dneska a plesnul bych tě, ty... Za ty lži, vole, za to, jak mě taháš za nos, vole. Najednou seš frajer, vole, proč... Já si myslím, že datel si přelízal svých botiček. Chci to neřekl tím, že ten zápas bude. A říkáš, že ne, nepodepíšeš smlouvu. Pětkrát si řekl, že tu smlouvu nepodepíšeš. Poslouchej, a ty se si nepřiznal. Nepřiznal se, že sypeš. Všichni tady přiznávají, ty vole, kdybych sypal. Datel nám plešatí. To je hustý. To je další takový jako vedlejší účinek steroidů, jo, ale největší sranda je, když se podíváte na Datlův Instagram, tak jako vršek, to je nařvaný jak noha, a má takový nožičky, ty jo, kuřecí nohy, ty jo. Tak tu, že sypu, proč se nepřiznáš, přiznej se ne. Prostě datle, řekni jenom beru, neberu tu výzvu, to je celý. Jednu věc a myslím to zcela vážně, jestli Johnnyho neporazím v prvním kole, tak žádný zápas v kleši už nikdy mít nebudu, protože... Tak zaplatím všechny svý dluhy, ne? To asi ne, že? Protože to by byla pro mě taková ostuda prohrát skor takhle o tolik kilo lehčím týpkem, že bych se za sebe fakt styděl. Takže jestli ho v prvním kole neukončím, tak už mě zkleším. Něco jako to bylo s Dynamem? Nikde neuvidíte. Tak to je jasný statement, my budeme teda v... Tak to je důvod, o to větší důvod, proč on jeho trénovat ještě o kousek víc. Kubo, pojďme pokračovat dál. Máme tady ještě dva bojovníky, kteří nedostali žádnou otázku. Určitě, a jsou to zápasníci velmi netradičního stylu boje. Tři kola po třech minutách, ale každé kolo jiný bojový styl. V prvním půjdou box, ve druhém půjdou naši bojovníci kickbox a ve třetím MMA. Zajímavým způsobem. Seba Bajaga Škrábe. To dává lecos jako na vědomí. Jak už jsme zmínili, vybrali jsme marketingově, ale i sportovně ty nejzajímavější, který jsme podle nás mohli. Vaška, Babu Jagu Mikuláška a Sandra, známou tvář z třetí řady Love Island. Oba dva jste především boxeři, takže jak se na tenhle netradiční styl zápasu těšíte a jak probíhá příprava vůbec na tenhle zápas? Sandro, začni. Tak já vás všechny zdravím diváky. Teďka moc jsem netrénoval, teďka poslední měsíc od té doby, co vím, že mám ten zápas, tak jsem začal trénovat každý den, ještě mám prostě měsíc a půl, takže do přípravy dám všechno. Jdeš proti profíkovi, já si myslím, že měsíc a půl bude dost málo. Nebude to lehký zápas, jo, Vašek je prostě zápasník z oktagonu, takže bude to hodně těžký. Ani jsem nečekal, že tady ten zápas vlastně bude, protože jsem viděl nějaký výzvy proti Dynamikovi, Filipa, je strašně moc lidí, takže mě překvapilo, že jsem to nabídku dostal já. Tím bych chtěl poděkovat a jak dopadne zápas, uvidíme. Vašku, co ty, jak se ty těšíš na tenhle zápas? Ty máš za sebou zápas se Žralokem, což je amatérský bojovník v MMA a nyní tě čeká výzva ve třech vlastně bojových stylech v jednom zápasu. Já hrozně rád, protože co jsem viděl Sandra jako boxer je skvělý, mně se líbí třeba jak boxuje, nebo kře úplně hloupě a z tohohle pohledu se mi to líbí, takže mi to bude bavit. Takže když porazím ho, pak zbiju Grznára, potom toho, jak on se jmenuje ten blbeček? Honem, ten Confident. Těžký, polotěžký váze nebo těžký? Hej, proč ten se snaží tvářit, že je tak zainteresovaný? Jak to byl? Jo, Benda. Takže tak. Takže Filipovi... Proč je tak moderní říkat o každém, že je Confident? To mě hrozně zajímalo. Vezmu 8-4 a 9-3 a Bendovi vezmu těžký pás, takže já jsem spokojený, já jsem nadšený. OK, možná se teda ještě zeptám Sandra, ty máš bohaté zkušenosti, jak už jsme zmínili v boxu, v MMA, v kickboxu, měl jsi někdy zápas na amatérské úrovni, nebo? Tak, já jsem vlastně začínal K1, měl jsem 4 zápasy, ale to bylo tak před 5-6 rokama, teďka jsem začal kopat, je to prostě nezvyk v tom boxu a MMA, to jsem nikdy nedělal, takže tam prostě se budu učit jenom to, aby mě nedostal na zem a
a uvidíme. Takže jestli se to dostane do třetího kola, tak dostaneš strašně bitý, to je celý, no. Down, Vaška, Babu Jagu Mikuláška a Sandra. Chci vidět kurz, tyjo, protože... Toto mě zajímá, tyjo. Ty vole, no, jasně, no, jako jo, čekal jsem to tak. Prostě, Vašek... Baba Jaga je drbnutej, tyjo, ono tam obejme, jak malý děcko, tyjo. Baba Jaga Mikulášek a Sandro Jandejce, kteří se spolu utkají ve velmi netradičním zápase podle tří bojových stylů, v prvním kole box, ve druhém kole kickbox a ve třetím kole na závěr MMA. Tak, pojďme si dát další, ne úplně stare down, protože Martin Kocián tu soupeře nemá. Tak hlavně, ať už nespívá. Tak si dáme aspoň pózu pro kamery a pro hoďáky. Přátelé, Martin Kocián. Snakes, tyjo. Hej, a on ještě není favorit Snakes, ne? Tyjo, to bude hrozná sranda, tyjo, to bude, tohle bude parodie. Už padej, už padej, už padej, už, už. Čau, čau. Martin Kocián, hlavní a výrazná tvář kapely Lunatic, která před několika lety doslova válcovala celou hudební scénu v České republice. Bohu dík, to rychle skončilo. Ale jak jsme viděli, Martin je stále ve formě a určitě nám ještě hodně věcma obohatí. Takže přátelé, Martin Kocián, který se utká... Jako třeba, že doveze vzorky od dealera. ...utká se Snakesem 22. června v Ostravě. Moc se na to těšíme. A aktérky našeho hlavního předzápasu, těmi jsou Hanka Gelnárová a Míša Miss Problém Dostálová. Tady jsem taky hodně zvědavý na kurz. Ty vykřiky v publiku na... Jo, taky to tak vidím. Jo, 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 jo. Hanka, kruto Hanka, favoritka, no. Ještě potom, co Míša řekla, že se ani nechtělo trénovat, víš co, to zase bude, je... Yeah. Hlavní předzápas 8. turnaje Clash of the Stars bude zápas podle pravidel undergroundu, vypsaný ve váze 60... Už zas undergroundu? Tyjo, zas aby to Míša nezmastila a nespletla si to s něčím. 1 kilogramů mezi Hankou Gelnárovou a Míšou Miss Problém Dostálovou. No a pojďme na závěr. Hlavní hřeb 8. turnaje Clash of the Stars. Souboj o pás ve váhové divizi do 84 kilogramů mezi držitelem pásu do 93 kilogramů Filipem Grznárem a držitelem aktuálního pásu do 84 Tomášem Kryžanem, a.k.a. Dynamem. Tyjo, tohle bude mazec, tohle bude mazec. Brzo se vidíme na dalším, na prvním B4u. Další série B4u je tady, už příští týden. Těšíme se na vás, vidíme se tam. Yes, ahoj, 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 ahoj a čau, čau, čau. Zdarec, já borcům obrovsky děkuju. Bylo tam pár stolů, který jako neváhali mi ubrat na mentálním zdraví jako hodně, ale ten poslední stůl, ta poslední sestava, absolutně parádně, na to se obrovsky těším, takže dámy a pánové, zůstaňte s náma, přijďte live na Twitch, pokecat si, na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video a čekněte Mikofi, já se s váma loučím, mějte se krásně, čus!